Ahoj, já vás všechny moc zdravím. Dneska si spolu uděláme nakládané houby ve sladkokyselém nálevu a je to recept od mojí babičky. Tak jdeme na recept. Jako první si houby pěkně očistíme. Takový ty ošklivý místečka všechny vyřezávám a očišťuju si i trošku tu nožičku. Tady já už mám připravený houby, některý mám nakrájený, ty, co byly třeba, tak jsem je lehce otřela ještě hadříkem, proto jsou takový jako vlhčí. Tak a tady si vlastně ještě očistím, když to rozříznu, jestli třeba některá je špatná, tak ji dám úplně stranou na to naložení. Udělám si takový menší kousky. Když mám všechno očištěný, tak si do kastrůlu napustím vodu a dám je vařit. Vařila jsem 10 minut a přidávám 20 gramů soli a 1 lžíce octa. Promíchám. A budu vařit 10 minut. Mezitím si nakrájím mrkev a cibuli, může být červená i bílá, podle toho, jak chcete. Já jsem volila červenou, že to vypadá hezky v té skleničce, aby to bylo takový barevnější. A když teda ty houby se dovořily těch 10 minut, tak jsem si je potom s takovým síťovým
podběráčkem vyndavala do cedníku, přímo dávala. A pak jsem je propláchla ve studené vodě. Slyšela jsem, že tu vodu, která vám teďko zbyde vlastně z těch hub, tak je možný si ji dát do sáčku na led, do mrazáku, a potom vlastně vždycky každý ten polštářek použít na nějaký dochucení omáček, když chcete mít houbovou chuť nebo intenzivnější chuť, že to je jenom takový tip. Já jsem to teda nedělala, jsem se k tomu nějak nedostala, takže jenom tak jako na okraj. Nemám vyzkoušeno, ale slyšela jsem o tom, že je to dobrý tip. Takže já si je takhle všechny teda vylovím, ty houbičky. A houby teďko propláchnu studenou vodou. Mám připravené čisté sklenice, do každé skleničky dám 2 až 3 kuličky mrkve, kousek cibule, hřebíček, 2 hřebíčky do každé skleničky. Pokud nemáte rádi aromatický, tak třeba snižte na polovinu, poloviční dávku. Jinak já jsem dávala po 2, někomu to takhle chutná, někdo by spíš jako volil míň toho koření, co jsem dávala ochutnat, takže je to na vás. Bobkový list, do každé skleničky 1 bobkový list. Nové koření, do každé skleničky 2 kuličky nového koření. Černý pepř, zase 2 kuličky do každé skleničky. A hořčičné semínko, a to dávám tak jakože špetku. Já nevím, kolik se mi tam tak mohlo dát, 5-6 kuliček. Ale dávala jsem to od boka, jenom takhle prostě špetku. Trošku tymiánu. To jsem taky dávala tak jakoby špetku. Mezi 2 prsty, malinko. Teď si udělám nálev, 150 ml vody, je to množství asi tak na 5 přesně dávkových skleniček. ml octa. Pět gramů soli, 30 gramů cukru. Tak, zamíchám, svařím, nebo přivedu k varu. Mezitím si naplním skleničky houbami,
můžete je tam trošku přitlačit, jakoby napěchovat malinko ty houby, ne jako nějak extrémně, ale trošku jako jo. Tak a já jsem tady měla takhle 4 připravený a pátou jsem pak ještě doplnila. Tak, když to mám hotový, tak si to zaleju tím svařeným lákem, který jsme si udělali. Zavíčkuju. Tady já už si připravuju hrnec, kde budu vařit ty houby, že si tam naskládám ty skleničky, mám jich teda 5, jednu takovou větší, ale byla jenom do polovičky naplněná, takže ta byla taková zkušební. Doleju tak do půlky nejmenší skleničky vodu, nebo 1/3, tak aby byla. Přikraju a nechám 20 minut vařit. Pak, když to mám dovařený, tak to otočím a nechám to otočený ty skleničky, aby se mi jakoby zatáhly. Akorát ta jedna přesnídávková, úplně teďko ta nová, asi víte, oni mají takový zvláštní závity, ty přesnídávkový, tak tu jsem nemohla nechat otočenou, protože ona tekla. Takže jsem ji potom otočila po chvíli jakoby zpátky a zatáhla se taky. Takže to zatáhnutí vlastně poznáte, že vám to víčko jakoby nepéruje, nebo jak bych to řekla, že nepraská, když na ten střed toho víčka zmáčknete. No a takhle já už mám tedy hotovo. Pokud se vám recept líbil, dejte prosím like, odběr, sdílejte, mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u vlogu nebo u receptu. Ahoj!